Dámy a pánové, vážní přátelé, milí posluchači a diváci, vítejte u dalšího dílu fantastického a nejlepšího podcastu v celé naší krásné zemi, od podcastu B+V. Zdravím vás já, Vegy, a zdar. Taky vás zdraví, Vlado. Každopádně, ty jsem si vzpomněl, jakože ještě, že neříkáme takový věci, jakože to je kontroverzní třeba. Kontroverzní já podcast. Já jsem tenhle ten týden slyšel asi 5krát nebo 6krát, že někdo chtěl něco říct a začal. Já teda vím, že je to jako trošku kontroverzní, jakože tohle se jako úplně nemá. A pak začneš dělat tuhle tu vomáčku, začneš říkat, no a já mám takový trošku kontroverzní názor, jako vím, že ve společnosti tohle je to takový kontroverzní trošku, ale já to teda musím říct. A vždycky pak každý řekne úplně totální sračku, která jako je všechno jiné kontroverzní. Jako totální jako mrtku. Jako úplně. Já jsem zrovna chtěl říct, že kdybychom si dali do popisu kontroverzní jenom, tak by to vlastně vystěhovalo úplně všechno. A přitom nejsme kontroverzní. Myslíš? My jsme normíci, vole, úplně normální normíci jsme. Lidi nás chválí, že jsme se zlepšili, že se zlepšujeme. Jako, že jsme lepší normíci ještě. Jo, ne, no, proč normíci, ty vole, tohle třeba, co, tohle mě třeba rozčiluje, normíci. Normíci, ty vole. To je lepší, že bychom byli třeba mumínci. Teď jsem se pustil do Mid Journey, k čemu se dneska určitě dostanu. A byl jsem nazván normíkem. Jako proč? To, ne, taky nevím proč. Protože se teď dávají všichni. To je právě Mid Journey, tak to je právě, že jsi ty vole ten trendsetter, nebo jako ještě ten, ty to máš teda to slovo. Jak se to jmenuje? Early adopter. Tohle z toho, že znovu, tady jak už je to rok venku, teda zrovna Mid Journey asi rok a půl, ale tady v Čechách to zná asi 6 lidí. Jako třeba, málo se to ví, ale Sleep Twitch byla první kapela, která nechala umělou inteligenci vytvořit vole artwork k desce. Jo. No, jako nikdo jiný to zatím tady neudělal, nebo už tady jako po nás to udělal, vím, že Give a Cross vlastně jako Give a Kříž, jo. Tak ten si teďka udělal k singlu jako a ten myslím, že použil taky dalý jako my, ale jako jsem si jako jistý, že Sleep Twitch byla jako první kapela, která použila jako umělou inteligenci na tohle. To je ta rybička rozglitchovaná. Tak to je, když právě do dalý napíšeš právě normálně Sleep Twitch Beta Brut a tak z nějakého důvodu ti vyjela tohle podivná rybička. OK, tak to je fajn. No, je to... My jsme to teda použili na tomhle tom, si... jako dávat ten prompt vlastně, že dáváš jenom slova a ona ti generuje to. Já mám doma asi 700 obrázků, ať už Mid Journey, ať už Dalí a ať už to třetí, vole, to třetí, nespomenu se na zářev. Není, je to jedno. Takže jsem jako mám třeba 700 obrázků jako různých těch, ale většinou jsem promptoval jenom vlastně, šel jsem potom, že napíšeš ty slova a necháváš to generovat. A samozřejmě jsem se hrál s těma věcmi jako Godzilla v Praze, vole, takovýhle věci, ale což je vtipný, protože všichni jako chytnou ten, že chytnou to panoráma, jo, že Plečníka Pražského hradu a pak je tam jako nějaký ten. Ale vlastně na tohle, na co jsi to používal, ty na co jsi to nátky používat, tak to jsem zase, jako k tomu jsem se jako nedostal, protože to jsem jako nepotřeboval, takže k tomu já jsem se jako nedostal. No ono v tom taky můžeš udělat cokoliv. Je, ale jakože ty mu dáš tomu té inteligence, tak já to tady nejdřív vysvětlím, aby o co jde. Jde o to, že v tuhle chvíli jsou teda jako dva asi největší, pak jeden třetí, nehož jméno se nemůžu vzpomenout, kdybych se podíval do telefonu, k vám to řeknu, ale tak já se podívám, ať to tady můžeme to. Jde o to, že... Tak se prostě... podívej, já to budu vysvětlit. Dobře, tak vysvětlím. Tak já jsem se včera přihlásil na Discord a hrál jsem se s tím asi půl dne. Discord je, jak to říct, taková... No a v podstatě to funguje jako četovací místnost, kde máte bota, kde máte nějakého robota, kterýmu zadáváte ten prompt, ten příkaz. A ty tam buď to můžeš napsat příkaz, jenom samotnej, že přesně řekneš Godzilla a panoráma Prahy, a ono ti to vytvoří. Na základě čeho, to já nevím teda, kde bude ty informace, jestli to prostě bude z internetu. Z internetu. To je fakt jako úlet, protože díky tomu je to vlastně velice přesný. A nebo můžeš použít, že tam hodíš link na obrázek a zase tam dáš nějaký příkaz. A můžeš si hrát jakoby s prostředím, s tím, jestli to má být animovaný, jestli to má být kreslený, jestli to má být realistický, cokoliv. Jako možnosti jsou nekonečné. Prostě Tim Burton style, stejně jo. Jako prostě cyberpunk style. Jo. A najde ti to prostě udělat toto. Ten třetí server se jmenuje Stable Diffusion. Já tady mám třeba právě to, jak vypadalo fejkový, kdyby bylo přistání na měsíci fake. A takhle to prostě generujete. Jo. Pak tady mám tohle, to se mi líbí teda. A to je Beatles Lego. Beatles Lego je super. Ale nejlepší, jak to neumí to logo, že? Ono to neumí udělat to logo toho lega. Takže to vždycky nějaké to. Ale ono má ten font, ví, co to je, ale neumí to jako udělat jako ono často ty, tam ono jmenuje ten font a spatvaří ty písmenka. No a já jsem si pro tebe, Vlado, něco připravil. Pro mě jsi něco připravil? Připravil. Dobře. Ok, já se budu muset otočit k tomu monitoru, tak jsi si... Jako, že si budeme ukazovat obrázky? No já jsem u tě vytvořil. Mně? Tobě. Ty víš, jak já nemám rád svůj obličej, svoje obrázky. Taky víš, jak bylo těžký ho na internetu najít? Jak?
Hodně. Ty hodně. Vole, a to je taky ono, ty vole. Hodně. To samý, jako že ty říkám, ale našel jsem. Nemáš po mně dávat žádný informace nikam, jdeš do prvního podcastu, který máš a hned tam napráskáš, kolik mi, když jsem se narodila velikou bot, vole. A teď tady budeš lidem říkat, kde můžou najít můj obličej. No na internetu překvapivě, ty vole. Ne, tak ty seš redaktorem. Proč ty? Ne, už je, není potřeba to jako nemusíš. Headliner a tam jsme měli všichni povinně fotku a já jsem si na tohle to vzpomněl. Že já jsem potřeboval fotku tvýho obliče. Teda máš tam tu klasicky tuhle debilní čepici, vole, takže. Fakt? Tak ne, já mám německou, že jo, protože mě teďka přišla nová preskarta, mám oficiální preskartu, takže vždycky, když je někde nějaký zábor nebo něco, tak já můžu přijít a říct, novinář, tak to je jakový multipas, vole, multipas. A tady mám taky na tý, do rádia. A to je tuhle, co mám, tu fotil Mára, musela jsem tam v drezu německý reprezentace. No tak na headlineru máš tuhle. To je spatičku. Patičku. A to je tato čepice opravdu. No je to ono, no. Ježíš, to je hezký. Takže vzal jsem tuhle tu fotku, takhle jsem s ním udělal print screen a jel jsem, jo. A říkal jsem si. Ty vole, tak jako, to je ono, ty vole, tak pokud nás teďka... Udělal jsem tě tady Pixarový postavičky. ta poslední dobrá. To jsem zrovna nezvětšel, protože tam jde o to, že ono, dal jsem tuhle fotku a dal jsem evil Pixar, prostě charakter, no a vyjelo tohleto a ono ti to udělá 4 nějaký náhledy. Který prostě to samo vygeneruje. Já to znám, no, ty si pak dáš. No já to vysvětluji lidem. Jo. A buď to můžeš to jako refreshnout, udělá to 4 nový, anebo si můžeš dát, jako vybereš si variantu, jednu z těch kostiček. A vygenerovat nový na základě ty jedné varianty. A nebo si to můžeš potom zvětšit, aby si měl jako větší a ono jí to navíc jako ještě zdokonalý. Tu, jako, že udělá detaily týhletý malý. Takže tady mám pak. Kterou jsi vybral? Tuhle. Tuhle? Fialový oko dobrý, ty vole. Přišlo mi to takový jako. A líbí se mi ten Mike Wazowski, vole, co je tam vzadu, vole. Tohle mi přišlo taky dobrá. Takový vánoční, vole. No, já to máš. Proč mám varlata na čepici teraz nějaký. Já nevím, co to udělá. A dost často tě to dělalo rohy, k tomu se ještě dostaneme za chvilku. Jako, že jsem dělal. Nevím, asi předpoledně nevím, chtělo se to nějak poradit asi s tou hnusnou čepicí. Tohle bylo zvláště debilní. Ježíš, a to je zrovna podobný docela. Tak jsem ti udělal tenhle. To je dobrý. Já to, pro ty, co pro ty z vás, to je cyberpunk. Super. Pro ty z vás, kdo to jenom posloucháte, pustíte si to na YouTube, já tam ty fotky vložím, abyste to viděli. To taky. Se není úplně takhle potřeba to tam dávat. Jo, tak když už tady o tom bavíme, ukazuju to tobě. A zdržujem, tak to lidi ty lidi. Takže jsem tě zvětšil tuhle. Ty vole, to je ten Johnny Silverhand Hader. Pak to už nebylo tyhle. To ještě z boku pěkně. To se už nesral. A pak jsem si říkal, hele, zadání, máš rád Star Wars, jo? Tak jsem zadal Star Wars Darth Vader. Pěkný. To je takový tluští tamhle nahoře, vole. Aby se ti vyšla ta... A to jsem kombinoval tvojí fotku a Vaderovou fotku. Ježiš, to je to divný, jako se něco. To jsou vykulený oči, ty vole, ve dvě ráno, vole. Jo, nikdo, vole. Takhle si vypadalo Monosenský besedě, ty komeče, tak. No. No je to spíš taková gamoriánská garda. Já si to potom poštu. A potom jsem šel... Taký samuraj. A pak jsem si říkal, král Vládík. No. Ty krávo, takže já jsem, takže král Vládík je bůh Vládík, ty vole. No tohle je skvělý. To je to skvělý, veď? Tohle je přesně. Začíná se ti to líbit. Tohle je ta kampaň, vole. Tohle ano, to je. Za 4 roky tohle bude po celých Čechách, vole. Na billboardech. Přesně tak, král Vládík se postará. Tohle je skvělý. Tady už trošku sešel. A tak on už má zkušenosti. Tak je to za 5 let. Tak je to. To je podle mě už 5 let potom vládnutí. Jo. No tak ono starat se o tuhle zem nebude něco lehkýho. No a pak jsem... Ty vole, ještě jako sošnej. No pak jsem ti udělal teda sochu, abys to měl jako... Antický hrdina. Abys to měl jako se vším všudy. Jako komplet. Pěkný cecky mám teda. A shaderem ty... Koho? No cecky. Shaderem nevadí, já jsou pěkný, jako jsem takový sošnej, vole. Bradavky. Bradavky jsou hlavně divný, jsou nějaký chapadlový, vole. No, a jsou takhle úplně nevypadají úplně normálně bradavky. Ale asi si umělá inteligence neumí poradit s bradavkama. No takže jenom takhle, nebudu to dál zdržovat, pak ti to pošlu všechno. To je hezký. Tak bys mu chtěl ukázat ty svoje, a to nemáš připravený. To nemám připravený, já jsem chtěl tě potěšit. Tak je to pěkný. Svoje jsem ukazoval na sociálních sítích už včera a mi schodilo to velký úspěch. Děkuju moc, potěšil jsi mě. Nečekal jsem to opravdu a mám úplně... Hrál jsem si s tím chvilku, ono přece jenom než to vygnere něco, co je hezký... Slzičku ve očíku. Tak... Ono než to vygnere něco, co je hezký, tak to chvilku jako dá zabrat, než najdeš tu správnou kombinaci. Ne, všechno se povede, no.
Takže takhle, je to strašně zábavný a grafice nebudou mít co žrát. A zajímavá věc, nevím, jestli jsi toho všimnul, teďko na internetu kampaň. S kaprama, aby jsi nekupoval kapra do vany. Udělal jsem to od Martina starýho. Přesně tak. A ten vizuál, který tam udělali, tak udělali pomocí to tohohle. No. Takže grafici nebudou mít co žrát. Ušetřil si, vole, třeba 20 tisíc za to, aby to někdo udělal. Přesně tak. Ty říkám, grafici nebudou mít co žrát. Takže promiň, Ivan, si další. Ne, dělám si srandu. Já jsem třeba viděl, že tohle se hodně bude používat teďka, už se to používá, takový ty indies herní studia. A když třeba jdeš nějakou chodbou tohle a chceš tam udělat, nebo třeba děláš, vole, já nevím, jdeš zabíjet ufouny do muzea, vole, tak místo, aby si, vole, maloval sám se s každým obrázkem, tak zadáš ty, vole, prostě 20 těch a namapuješ se do toho, když to vlastně usnadní práci s těma texturama toho prostředí třeba do her, že to jako bude jako hodně využívat. Jasně, no. A vlastně jsem jako přemýšlel, co nás jako čeká s tímhletím. Už jako za chvilku fakt budeme úplně zbyteční jako lidi. Tak já jsem o tom až ty kompy všechno naučíme. Tak za prvý zbyteční lidi, už jsme teď. To je pravda. A za druhý, já jsem třeba před 2 měsícema jsem tady vlastně, když jsem mluvil po prvý nebo po druhý o té umělé inteligenci, tak jsem právě mluvil o tom, že nějaký kluk ve Francii přece použil ten Dalí, nechal namalovat obraz, nějaký napsal, protože přihlásil se do soutěže, do druhý nejprestižnější nějaký balířský soutěže a napsal tam: muž sedí se ženou, styl jako Monet, styl jako Van Gogh, vole, velký 4K, vole, vzal to, nechal to vytisknout nějak velkoformátově na ten, aby to vypadalo to, pak to postříkal nějakým lakem, aby to získalo nějaký lesky a tohle. Ford nestal do té soutěže a vyhrál 100 000 euro. Ale on teda jako dostal ten šek, že vyhrál, oni mu gratulovali a on řekl: nasrat, je to prvá, je to umělá inteligence. A hned jim to tam vysmál. To je dobrý. Takže tohle přesně to, jakože v tuhle chvíli vlastně už nejsi schopný. Vlastně ani jako lidi, kteří asi dělají jako poradce v soutěži umění, tak by asi měli být schopni jako něco rozeznat. Stejně, jako, že ta umělá inteligence už je tak daleko. Je to tak, tak ona má to, prostě že... víc informací, no. Hlavně si pro ně umíš šáhnout. No, a než můžeš mít jako jednotlivec. Takže je to velice zajímavý. Tak Vladu, jak jsi se měl? Na piču. Jak jsi měl ty? Já jsem se měl docela dobře. Máme zase poslední zastávku Bomby Ktyči Tour, která byla v Českých Budějovicích. Je snad poprvé, co jsi nezmínil ten automobil. Fakt? Jedem dál, neříkej. Dobře, ne, já to říkat nebudu, já jsem přemýšlel, že jsem to fakt takhle říkal, ale si možná zazvyku. No a... Jak bylo v Budějcích? V Budějcích bylo pěkně. Hlavně to bylo na místě, kde nebyl Budvar, takže to bylo super. A kde to bylo? Kurva, Solnice. Solnice, super. Tam jsem byl třeba před 20 lety na jedním z prvních koncertů Glena Hansárna v Čechách. A bylo super. Na tom nádvoří. Já slyšel jsem, že teďka prošlo nějakou velkou rekonstrukcí vevnitř. A přitom vypadá moc pěkně. Je to krásně, má to 3 patra. A i to pivo je prý super, teda, co jsem slyšel. Pivo je dobrý, no. Já jsem v Budějcích dlouho nebyl, teda, takže nemůžu souvědět, ale slyšel jsem jako jen dobrá slova. Je každopádně lepší než Budvar. Tak to je, vole, snad, já nevím. Který jsem včera ochutnal. Jako jen tak z hetu? Meat Factory, protože jsem nechtěl čekat zrovna mezi kapelama. Byl jsem včera na Silverstein Comeback Kid, Sensesfield. Myslí si to jako Silverstein, já nevím. To je rozdíl. Jo, asi já nevím, jako asi se tam. Já neznám, říkám Silverstein, ale jako... Ale říkají tomu... Já vlastně nevím, co říkám, já používám oboje. Podle toho, s kým mluvím. A jakož tobě je to jedno, tak... to je spíš taky to, že to máme asi zafixovaný, respektive mý kamarádi asi prostě z těch let předtím, těch 15, 20 nebo já nevím, jak dlouho už to kurva je. Ale tak, že jsem byl v Meat Factory a tam vlastně mají jenom Budvar, respektive mají tam Matušku, ale jenom vepředu. A vyplatí se. A mezi kapelama byla fronta tam právě, samozřejmě. Takže já jsem šel na ten normální bar, dal jsem si Budvar a jenom jsem se napil a dal jsem to takhle Ondřejovi kamarádovi a říkám, hele, já to nebudu. Kelímek si... pade v prdele. Ne, Kelímek mi dal svůj, že dopil pivo, co tam měl zbytek a říkám, já to nechci, to se nedalo polknout. Ten průser je samozřejmě, že ta Matuška je tam teda napálený snad víc než u dvou kouků. 70 za 4. No a je to prostě 4, no. Na druhou stranu prostě tam jako v Meat Factory to tak je, buď máš prostě možnosti počkat vždycky na Matušku, anebo tam prostě light GTčka, vole, vodku s Red Bullem. To jsem dělal, no. Vole, Jacka s kolou a takovýhle věci. Měl jsem GTčko, měl jsem vodku s Red Bullem a měl jsem asi 5 Matušku. Jsi tam sednul na strop, na ty srdčky. No, já jsem se tak to, že jsem to akorát se naladil na ty Silverstein. Na tu příjemnou vlnu, jo. Starou. Když už jsi takhle u té týmy, jsme byli ve čtvrtek spolu na jedné akce, společně s dalšími kamarády, kteří na nás... To se nesmí říct jaká? Může, já jsem to jenom neřekl. No, byl to headliner? Byl to večírek ke stům číslům headlineru, kde se křtěla vlastně ta papírová publikace.
a jako kapely tam zahrály Hentai Corporation a Vypsaná fixa. Bylo strašně příjemný v obě ty kapely vidět takhle jako... Vedle sebe. No hlavně z metrů, jakože prostě. Já nevím, já jsem fixu viděl třeba letos třikrát a vždycky na nějakém festivalu, prostě toho mailu skoro nevidíš, protože já nebudu chodit nikam dopředu, že jo, ty protože už mám nechodíš věk. Nechodíš na moše, jo, nechodíš. Ne. Čas jsem taky teda nebyl. A tady jsem prostě, a tady jsem byl prostě to, krásně to vidíš všechno blízka, potkal jsem spoustu kamarádů, bylo to hezký. Já jsem se opil docela dost, je nutno říct. No a to je tak všechno. No takže si to... Co bych tomu řekl? No tak dobrý. Jak jsi dopadl ty tam? Já jsem asi ve dvě jel domů něco takového. A taky ses opil? Pak příjemně nakonec jo, no. Trvalo mi to, až někdy kolem 11. jsem se začal tak nějak bavit. A no, pak se to klasicky trošku zvrtlo backstage a když už se tam začínalo líst po stropě, tak jsem řekl, že ideální čas na to odejít. A tak to asi i bylo. Tak když jsme u kultury, já bych klidně u kultury zůstal, jestli souhlasíš. No tak řekni, co k tomu koncertu ještě popiš nějakou hudební. Jo, k tomu koncertu. Hudební zážitek. No jako, že jsi byl na koncertě. Já tak... jsem obě ty kapely viděl už asi tak 50. A krát. Proč jsi není šel po 51? Ne, protože ještě jsem... do Meat Factory, do klubu, do středních Čech. Vlastně. Já myslím, že mluvíš o Hentai Corporation Vypsaný fixe. Ne, tak to jako, tak to jo, jsem řekl, to... už jsem popsal. Jo, no jasně. Tak mluvili jsme se o tom. Včerejší hudební zážitek, jo, tak bylo to fajn, prostě akorát Meat Factory, takže nevím, já jsem tam v životě nezažil dobrý koncert, ani jako divák, ani jako člověk na pódiu. Já jo, asi. Myslím si, že jsem tam viděl Young Fathers, který byli super. Že byli ještě takový jako meziznámý. To bylo vlastně snad k desce White Men Are Black Men Too. A bylo tam, nebylo to úplně narvaný, a bylo to příjemný, a bylo to dobrý. Co jsi tam viděl, já jsem tam byl taky, vole, jeden čas se tam jezdilo, protože tam furt se hrálo něco zajímavého. Jako já jsem tam viděl spoustu koncertů, ale pak se nevybavuju jeden, jako, že bych si řekl, ty vole, to byl tenkrát dobrý koncert. No ne, zase. Fakt jako nevím. Zase, ale jo, ty Young Fathers si vybavuju, že to bylo fakt jako, to bylo opravdu jako příjemný, ale jako spíš se tam jezdí na ten večírek. No ono jde tam, protože to chyba tý Meat Factory je prostě, že v 11 hodin nastává to, že buď tam prostě zůstaneš do rána, anebo se prostě zbalíš. No ale včera to končilo brzo. Třeba to podle mě končilo nějak třeba ve 10:45. No tak jestli tam chodí jenom starý lidi, vole, zazpomínat, tak to je jasný. Taky to začíná, taky dveře byly v 18:30. Tyva, když tam hráli. A první kapela 19:15. To je hezký, to je rychlej než večerní zprávy na Nově. Ale se ideální, mám rád ty sety, že každá kapela hraje 40 minut. To je dlouhý. No, to myslím, že to je ideál. Myslím, že 30 až 40 minut je ideál. No, takže jako... Takže tak, ale já jsem se chtěl přesunout k kultuře, protože tady toho mám hrozně moc. Tak povídej. Nevím, odkud to vzít. Chceš to vzít vážně, nebo chceš začít píčovinama? Pojďme začít píčovinama. Jsme mluvili vážně, Ulek, pojďme začít píčovinou. Dobře. A možná, počkej, ještě teda, než se pustíme na píčoviny v kultuře, poděkujeme pivovaru Mordýř a jeho Sládkovi Liborovi. Libor. Přesně tak, a jeho kamarád Kamil Knap. Přesně tak, který nám to domluvil, že nám to sem Libor minulý týden hodil. To byl sám Libor? Já myslím, že jo. Měl to rozvážet, tak předpokládám, že to byl on. A je to adventní, dostali jsme krabici, adventní kalendář. Pro ty z vás, kdo si platíte naší backstage, tak vy už to víte, protože jste byli u toho, když nám to tady sem Libor přivezl. Ale pro ty z vás, kdo nemáte přístup do backstage, tak si ho zaplaťte. Ale... Herohero.cz T.co lomenové plus VTV. Přesně tak. A my jsme dostali adventní kalendář, ve kterém jsou piva. Pivní adventní kalendář. A přemýšleli jsme, jak se... A přemýšleli jsme, a na tom jsme se do ten shodli, jak ho budeme konzumovat. Nic, jdeme to načnout, to protože uvidíme. Jako měl by si každý den vlastně vypít jedno pivo, ale my jsme dva. A do Ježíška budeme točit už jenom dvakrát. A nebo víckrát, to záleží, jak se mluví. Hele, jedničku si beru já, tu si prostě zasloužím. A dostal jsem zrovna ty krávo, gilotínu. 19. To je vole, a je hotovo. To máš za svoji chamtivost. Tomu se říká karma, bitch. A je po podcastu. Je to studený, jak to bylo na týzemě? Je to trochu... studený, jo, je to studený příjemně. No tak já si mám dvojku, no. Tak ty půjdem... krávo, chceš jí podat, nebo si tam šáhneš? Já si tam šáhnu, ať si chci otevřít okýnko. Je tady. Já si otevřít okýnko, vole. Okýnko, tak se otevře. Počkej, jak to já zamáčku. Ty vole, to si děláš prdel, já nemůžu vypít 19. Výborně. Ty vole, ještě si předáš, jenom se dotkne piva a už je vajzlu, vole. Strašně málo místa. Lazy Cat, Žitná IPA, pivovar Mordýř, ty vole, kolik to má? Hele, to má jenom 14. Tohle. Tak ty vole. A tak si nalejem, ne? Jo, nalejem. Půl, tak si dáme na půl vždycky. Jo, to nám bude blbě, ty vole. A já mám dneska ještě firemní vánoční večírek. Breč. To jenom říkám tady takhle jako do éteru, že dneska to bude dlouhý.
Co to děláš? Zamačkávám to tam, ne, aby to bylo vidět jakože okýnka, který jako, jsme to otevřeli. Dobře, tak začneme teda z Ostra, jo? Dokážeš to otevřít? Hezky, ty vole, Vladu poprý otevřil zaplovačem, ty vole. V životě. Takže moc děkujeme za tenhle ten krásný dárek. Děkujeme moc Liborovi i Kamilovi. Moc si toho vážíme. A já jdu teda, zatím co ty to otvíráš, jdu se vrhnout na kulturní zprávy. Jakož jsme dostali vánoční adventní kalendář, je to známka toho, že se blíží Vánoce. A s Vánoci přichází i bizarní vánoční videoklipy celebrit. A vánoční písně především. Já vím. Takže po Lucii Borhejové, kterou jsem si dneska odvážil pustit konečně, což si myslím, že ještě je docela dost dobrý výkon. Ačkoliv je to strašný. Tak prosím mě... Jak tam narvala ty svoje děti, bylo super. Bylo. Prostě když už nevíš, jak bylo. Takový model volební Danuše Nerudový, když jsi v koncích nervy tam děti. Ho, to bylo dost... No nic. Tak... No tak hraje to na city samozřejmě, no. Ale tahle text. Ale co je teda jako masterky, tak je Adam Kajumi a Natália Grosová. Ne. Viděl jsi to? Nebudu koukat, Adam, nic. Já vůbec nevím, co to je za lidi. Cokoliv, kde je napsaný Adam Kajumi, je prostě tě, jako mor internetu. To je kluk, který je jeden z nejsledovanějších jako českých tiktokerů. Člověk, který prostě vydělává opravdu třeba miliony korun na těch se. A co děláme blbě, ty vole? Je podílníkem na nějakém ty vole. Že máme vkus. Dělá takovýhle věci a znásilňuje prostě jako takovýhle věci a dělá píčoviny, vole. Tohle já přemýšlím, co děláme blbě, ale možná máme... jsme čuráci. Máme vkus a... Máme test, to je samozřejmě věc jako nějakýho subjektivního. Adam Kajumi si myslí, že Adam Kajumi má vkus. No, tak já přečtu jenom kousek z textu, jo. Ty ozdobíš strom, já cukrový peču, zas po roce oblíkám vánoční svetr, na příštích pár volných dní ruším dietu, zas po roce všichni pro sebe jsme tu. No aspoň jeden rým dietu jsme tu. Ale ty vole, ten slovosled a ta čeština, ty vole, se někam taky vytratili. Tyhle tomu klukově třeba 19 a studoval, vole, základní školu, vole, dálkově, vole, jako. To ale... prostě jako nemá to vědomosti. Tak jsme zase u toho, no, tak jako... Když máš tolik peněz z TikToku, tak ty vole to někdo tak si ho zaplatí, ať ti na ten text napíše. Tohle je prostě o to, tohle to prostě tohle, ten kluk je zajímavý, tohle je prostě no. Taková ta cringe celebrita. Na zdraví, na Mordíře. Zdravíčko na Mordíře, děkuju. Ježíš, tohle je takový ten prostě cringe, tohle jako když jsme mluvili tady minule, jak Vojta teďka překstil, šňupaholik Adel, ty vole. Tak to je prostě o to, ty lidi se nekoukají na tyhle ty lidi z důvodu, že by se jim to líbilo, ale koukáš na to, protože je to prostě cringe, protože je to prostě fyzická bolest, díváš se na to, protože ti u toho trapně, stydíš se za ty lidi a je to prostě debilní. To je jediný důvod. Proč se stal Svarta, vole, takovým kultem, vole? Tak něco ne jako... proto, že by to byl, vole, exkluzivní technický skok, ty vole, s telemarkem jako kráva. Koukal jsi na to, protože to byly prostě ožralí kluci, co skákali ty vole z garáže. A tohle je to samý. Lidi koukají na debilní věci. A Adam Kajumi jako jedna z nejdebilnějších věcí na českém internetu, je těhle věcí prostě futrál, vole. Já, je pravda, že já jsem se vždycky díval na Doremy a Kolotoč a tyhle věci. A to je vlastně podobný, no. Slávek Boura, vole. To je vlastně podobný. Nebo Neváhej a Toč, jo. A horší ještě to, že jo, to je ta Kafu, vole. Jak je to, vole, to je teďka, vole, největší. To je jako ona holka, vole, která je, vole, je, který 22, má samozřejmě normálně, vole, OnlyFans, vole, content. Ale tady prostě předstírá, vole, hraje to na tu infantilitu, takže je to prostě 22letá holka, která se oblíká jak 14letá štětka, prostě, ty vole. Vystrkuje, ty vole, prdel a dělá jako, že dítě mluví infantilně. Mluví prostě, ty by si chtěl se na mě koukat. A tohle se dělá, vole, prostě 45-50letý chlapi, ty vole, honí doma u toho a posílají prachy na OnlyFans, vole, jako. Tohle je prostě český internet, vole. Takhle to prostě vypadá tady. Tohle se země je, že prostě kreténi tvoří obsah pro kretény. A ty jsi to přitáhl sem teďka. Dobře, tak já to vemu teď, tak já změním kurz, jo. Dneska trefa. Daniel. Ten mini golf, ty vole. Ne, já nechci řešit Spotify. Ne, já nechci řešit Spotify. A vůbec, ale jedna zajímavá věc, kterou sdílel Red Z, což vlastně je asi náš nejúspěšnější interpret jako celosvětově. Je to po Antonínu Dvořákovi druhý nejposlouchanější Čech na Spotify. On sdílel ty čísla a mě to vlastně jako fascinovalo a chtěl jsem je tady zmínit. Já jsem ty čísla věděl a kdybyste chtěli, tak v červnu vyšel článek do magazínu Headliner, kde jsem o něm psal a kde jsem s ním dělal rozhovor. A vzhledem k tomu, že nikdo z vás nečte magazín Headliner, to bylo moc hezký. A posloucháte náš podcast, tak vám to řekneme tady. 181 zemí streamovalo Red Zero. Má 97,8 milionů streamů, 5,6 milionů posluchačů.
Krásný, jen krásný. Jen tak dál. Byť nejsem přímo cílovka jako té hudby, tak jako jsem cílovka koncertu, protože Red Zed je naživo prostě fantom, vole, je to prostě naprosto geniální, zděneček, ty vole, prostě, to prostě boží. A držím palce, nic se mu podaří. Na jaro chystal velkou evropskou turné a nehraje jako v prostorech, jako že byl do Berlína hrát do nějakého, vole, skvotu. Hraje prostě normálně jako pěkný klub, to samý jako to, chystá se samozřejmě, ví se, jak on je populární v těch severských zemích, takže pojede prostě nějaký Finsko, Norsko, jako držím palce, ať se to podaří. Je to super. Já to, že to byl prostě malý kluk z nějakých těch hostě Prdelovic, vole, nebo kde se narodil. A on to vlastně v tom článku mi to vyprávěl, že on začal dělat, natáčet, že první tracky se natáčel, že měl dva iPhony a do těch zároveň zpíval, pak se to vlastně natáhl do nějakého Abletonu, Fruit Loops, to já vím kam, a tam si ořezával ty, aby to dělal. A takovýmhle způsobem prostě malej kluk si zkoušel tyhle věci. Dneska už má za sebou prostě produkci, celý tým, dělají si prostě vizuály, drahý videoklipy. A je to pecka. Tohle je prostě to, co jsme potřebujeme. Zbavit se prostě těch Michalů, Davidů, Lucí Bordyhových, vole, Lucí Vondráčkových, Bílejch, vole, a těchhle těch sraček, vole, Marků Ztracených, vole. Prostě tohle ne, tohle jako to, čím víc prostě mladých kluků, který nechtějí se držet v nějakých mantinelech všednosti a kýče, a nebojí se otevřít a jít si prostě za tím, tak jako držím mu palce. Skvělý je to. Jo, proto to tady dávám jako v kontrast, přesně tak, jak jsi to řekl. Krásně. Ještě jedna věc, která se týká hudby. Nejsou závody? Ano. A dokonce částečně se přestalo vybírat výpalný v provozovnách pro OSU. Respektive pokud to tam nepřináší peníze. To znamená, když budeš mít, já nevím, truhlářskou dílnu, nebo prostě něco, prostě použij si tam hudbu sám pro sebe. Není to třeba restaurace, nebo podobný podnik, kdy to vysloveně jako pouštíš nějak lidem, aby vytvořil atmosféru a tím pádem na tom nějak profituješ. Tak, ty jako, že ty chodíš do nějaký restaurace kvůli tomu, jaká se tam hudba? No u nás ne, protože taková restaurace neexistuje, ale jako třeba ano, byl jsem v Londýně nebo v Americe v X jako barech a některý konkrétní jsem si oblíbil právě proto, jaká hudba tam hrála. Takže mě vlastně jako pro mě jako do nebe volající a nepochopitelný, protože jako tohle tady jako není standardem. Mně se líbí, já chodím do jedné dobré italské restaurace a tam hraje vždycky, vole, nějaký Viva Plus, nevím, co takovýho. Takový kanál, který běžel, když bylo prostě 13. Ty, já si to pamatuju, z kabelovky. A očividně buď to mají jako na starých VHSkách a smažejí to tam. No, ještě furt jedeme, toho, anebo to jede a jede to tam a je to prostě fakt trpný, si prostě objednáš, já nevím, vole, těstoviny za 3 kila, ty vole, tak tam jíš nějaký tak a do toho tam Captain Jack, vole, Ricky Martin, Ricky přesně, Martin, a jede tam, tak si říkáš do píči, co to je, ty vole. No, tak dá se to dobře. Pojmout, když jako máš vkus, ale zase jsme opět u toho, že jo? Tam jsme byli před 2 minutami. No, tak zase jako Lucie Borihová versus Red Zed. Ale myslím jako z toho, tak máš italskou restauraci, tak nebudeš pouštět Vivu. Tam má být prostě, když už tak já nevím, Eros Ramazzotti, to by byl asi OK, ale nebyl, vole, ale prostě máš tam mít takový to. In the moon, it's like pizza, pa, it's samori. No tak je pravda, že já mám tady oblíbenou vietnamskou restauraci tady vedle studia, protože tady není moc kam jinam se jako najíst jako dobře. A tohle to je jako fantastická. A tam si přesně říkám, ty vole, proč tady radši nepustíte něco jako asijského, nějakou takovou hudbu, nějakou podkres. A jim tam normálně hraje, podle mě tam hraje Očko. Ale to je prostě, tam slyšíš přesně Marka Ztraceného, Krištof, ty vole, a říkáš si, ty vole, kdyby radši tady byla ten podkres, ty vole. Jako. Medium z holdingu, ale co jiného by tam mělo hrát? No, no Medium z neholdingu třeba. Jasně, ale překvapivě. Moc jich není, vole. No v televize ne, no. To si pamatuju, když jednou, když ješ takhle u té japonský, ty, že jednou jsem nějak chytnul rapla, poslouchal jsem celý týden právě takový ty asijský, já jsem to možná vyprávil už tady, ale taky to řeknu ještě jednou. A měl jsem obsesy a celý týden jsem poslouchal takový ty mongolský a nepálský hrdelní zpěvy, ten throat singing, takový to. No. A tohle, co jsem poslouchal jako celou dobu. A pak jsem šel do rádia a jak jsem v tom byl, tak jsem to, ty vole, třeba půl hodiny smažil do těch lidí, ty vole. Pojď mi to strašně bavilo. A psal mi můj táta SMSku, jakože, tak jako děláš si prdel, co to je? A tak mu píšu, tati, buď rád, prostě, na kterém jiném českým rádiu máš prostě tu možnost poslechnout si prostě jako autentický mongolský prostě hrdelní zpěvy. A on, tak to má asi nějaký důvod, proč to nikde nehraju. No. Já jsem si to říkal, ani to tak dlouho, ale to nevadí. Tak já se omlouvám. To nevadí. Úplně v pohodě. Prosím tě,
Přemýšlím, máš tam něco z kultury? Mám určitě. Tak ukáž taky. Po půl hodině. Já jsem chtěl po půl hodině vezmu ten telefon do ruky. Já jsem chtěl, chtěl bych dát tu třeba už nějaký jako taky typy dívací na filmy nebo seriály, ale ještě mi chybí tři díly do konce Breaking Bad a nic jiného jsem zatím neviděl. Tak já začnu samozřejmě hned. A to první je, že vlastně 1. prosince, jak jsem se začal tam okýnko, takže vlastně minulý týden, před 5 dny, před 6 dny, vyšel na Netflixu film, který se jmenuje Troll. Je to norský film. Zahlíd jsem to tam. Vlastně je to docela známý režisér, který vlastně spíš dělá horory a vždycky byl známý kvůli tomu, že byl schopný jako nějakým způsobem kombinovat hrůzu a zároveň ty severský mýty, který tam vždycky dokázal nějak to. Film Troll pojednává, abych teda nezaspoileroval, protože je to furt relativně nový, o tom, že se prostě ze skály díky vlivu toho, jak se lidi chovají k přírodě, se probudí prastarý monstrum, který začne terorizovat Norsko. A je to super. Ten film, teda pokud jste viděli jakoukoliv Godzilla nebo třeba King Konga, tak vám nepřinese nic novýho, ten děje znám vlastně během prvních 15 minut, je jasný, co se stane, jak se to stane a všechno tohle. Ale na to, že to dělalo Norsko, to vypadá kurva dobře, vole. Jako když si vezmeš, že tady v Čechách je největší ty vole, jako strop je udělat romantickou komedii, ty vole. Jančiška je strop, ne? S polívkou, ty vole, a Langmajerem, vole. Jak jsou Vánoce v Brně, vole. A to je tady strop, vole, jako. Jančiška není český film, vole, jako. Je? Samecký Vánoce. No jasně, ale tak jako. Ale tohle je prostě to, a tohle je to nádherný, je to prostě i ve tmě, když se prostě tam, ta armáda tam nahání toho trola, tak i ve tmě, je to prostě dobrý, všichni si pamatujeme, když byl Game of Thrones, ta předposlední díl té série, ještě když to bylo, jak oni neuměli pracovat s těma černým, s těma tmavýma těma a každý jsi musel zesvětlovat televizi, protože to bylo tak blbě nagradovaný, že si prostě skoro nic nevěděla, stálo to za vliš prdel. A tady je to prostě skvělý, dělali to asi 4 norský studia, protože ten režisér chtěl, aby se toho zapojilo jako víc studií, aby si předávali ty informace a bylo to nějakou formou jako kolektivní práce. A je to velkolepý. V životě bys neřekl, že to je norský film, prostě jenom je to jako americký ten a je to moc hezký. Je to jako příjemný oddech, který můžu jenom doporučit. Takže to je norsky? Je to norsky. Samozřejmě můžeš se na angličtinu, ale ne, pak se jim hejbe jinak pusu. No, to já nenávidím. Ale norština je samozřejmě divná v tom. Za prvý, že si vezmeš do ruky telefon, že se na něco podíváš a uteče ti to, protože jak oni mluví norsky, tak tomu nerozumíš vlastně. Když koukáš na něco anglicky, jak si můžeš u toho čumět na Twitter, ale furt víš, jako, co se tam děje. Tak neříkej mi, že ty se díváš na filmy, takže čumíš do telefonu. Stane se. Tak to je příšerný. Já neříkám. To je prostě to je ta doba, vole, to je ta mládež. To jsou ty mladý, no. Nedokáže ty vole prostě udržet pozornost, ty vole, na hodinu a půl nebo kolik to má. Co jsi říkal? No, hoď nějakýho týpka ještě. Hoď nějakýho týpka? Něco tady mám do píči, vole, samozřejmě tohle. Jo, tohle jsme řešili vlastně minule, to nechápu, proč tady mám, proč jsem to nesmazal, to, že byl ten krejčíř. Ty vole, co? My tě tam nevidíme, vole. Jo, ale můžeme, řek, jako krejčíř. Můžeme od toho jít, ale. Můžeme to jít, já jsem toho teda se toho za stolik uloženýho nemám. Každopádně na Netflixu vlastně vyšla ta Wednesday, o tom jsem tady vlastně asi mluvil, ale teda... Já myslím, že ne. Nemluvil, tak Wednesday Addams, vlastně populární z kultovního dřív komiksu, potom filmu, potom animovaného seriálu Addamsova rodina, tak se vlastně rozhodl Netflix, že zaplatí peníze, aby se do toho pustili. Vzal si to Tim Burton, což je samo o sobě taková jako... Jako víš, že to nemusí být úplně blbý. No právě. Neříkám, že všechno, co Tim Burton... Možná jediná věc, která mi na tom láká. Neříkám, že všechno, co Tim Burton natočil, je prostě skvělý. Ne, to rozhodně ne. Třeba jeho Batman, vole, s Arnoldem Schwarzeneggerem je prostě tragédie. No ještě dneska už taky možná se to bude dívat jinak. Si, vole, to snad pustím, já to mám někdo má na DVDčku. Ale tohle je super, je to jako když zkombinuješ, vole... Sabrinu, vole, malou čarodějnici, Buffy, vole, přemožitelku upíru a Beverly Hills 920. A má to dobrý fóry a vlastně těch 8 dílů, vole, po 40 minutách, tak ti to jako příjemně uteče. Jako. To je takhle krátký, jo? No, není to nic. To se dá, to se dá. Není to nic, čo by si jako uchcel, ale ta estetika je skvělá. A když, vole, Wednesday Addams hraje prostě Black Sabbath, vole, na čelo, na balkóně, vole, na té univerzitě Nevermore, tak to prostě jako... Vypadá z ní dobře, takže za mě samozřejmě není to jako asi nejlepší film všech dob, ale je to úplně v pohodě. A teďka jsem koukal, to teda nevím, jestli je tip, ale našel jsem teď dávali na dvojice v týdnu Orel přistál, což je film o tom, že Michael Caine
mladý, tomu je třeba 35 v té době, tak mladý Michael Caine je nějaký vole SS-ácký důstojník a jde unést se svýma parťákama Vincenta Churchilla v Anglii. Je super vidět Michaela Caine jako v SS-ácký. 1976. 76, tak to není takto. A je to super. Je to teda, není takto starý. Má to asi teda jako asi 3 hodiny teda. Je to strašně dlouhý. Jo, Michael Caine, Albert. Ho. No, jasně, tak to taky hraje třeba v tom Čiškově, že jo. Jo, jo, to je pravda. A já ho mám rád hlavně. A jako vidět ho jako SS-náka. Jo, on je fajn, on je fajn. Vidět ho jako SS-náka je úplně skvělý. A tak to asi není jako žádný velký Donald typ. Sutherland. Tam Donald Sutherland tam hraje irskýho přívržence IRA, který chce zničit Dublin a zničit svět. Je to prostě starý válečný film, to asi jako není co, ale je to hezký. V té době se ještě filmy uměly dělat. No, tak to, jak já jsem dával na Instagram, že jo, ten... tu fotku, který filmy vznikly v roce 94. No tak tohle se může dát pomalu z každého roku. Jo? Co letos vyšlo, prosím tě? Za filmy? No. Kultovní. To nemůžeš, to jsi tak nevěděl, vole, ty jsi nevěděl v tom roce, že vole, Shawshank Redemption bude kultovní. Hlavně kvůli tomu, že to bylo stažený, protože všude byl Forrest Gump, tak to stáhle a pustili to po roce znova, takže pořádně nevěděl, vole, jako co se děje. No ale ty filmy mají nějakou kvalitu a tu nestrácej. A předpokládám, že to hodnocení už v té době bylo dost vysoký. To se mohl, nemůžeš vědět. Tak to asi jde najít. Takže 1994 vyšel Pulp Fiction, věznice, jak se jmenuje, Shawshank Redemption, Forrest Gump, Leon. Ty vole, miluju v ten film. Lví král, Interview s upírem, Vrána a jediný, co teda neznáme, Chunk King Express. Můžeš. To neznám. Ale ty herce jo. Nevím. Ale to jsem se vlastně chtěl podívat. Tak to nevím, co to je. Chunk King Express, tak to si... Tak vám to do češtiny budete si to pustit. Nějak úplně jinak. Pojďme si to pustit teď, jakože. Pojďme si to pustit. Budeme to dělat tak, že my budeme koukat na film a lidi budou koukat na nás, jak koukáme na film. To je celá dobrý content. Tak mezi tím, než se podíváš, tak já teda s tím filmům asi, jo, teďka vlastně to, já jsem tady minulém díle, nebo nejsem si jistý, jestli jsem tady... Chtěl jsem to přiložit česky, ale to nejde, ty vole. To napiš do CSFD, vole, nebo tam budeš mít nějaký tam český... Tam to je, vole, ale tady je... Český překlad, ne? Chongqing Shenlin, vole. Tak se to jmenuje v češtině. Tak se to jmenuje v češtině. A v originální název je Rozsypaný čaj. Rozsypaný čaj, dobrý. Už je to hongkongský film. Mluvil jsem tady minule o tom Bullet Trainu, nebo nemluvil? Nemyslím si. Tak, ale víš, jak já si pamatuju věci. Dobře, Bullet Train, teď to bylo na ITV, nebo Apple TV, nebo jenom jak se jmenuje? To je Apple Plus, nebo Apple Plus, no, na Hulu a na nějakom Amazon Prime, vole, video televize. A teďka to vlastně půjde na Netflix, nebo na to můžete dojet do Ameriky, jako jsem já na to vyrazil do Ameriky, samozřejmě kam jinam. Jak se to jmenuje? A Bullet Train hraje v tom Brad Pitt jako hlavní role a je to, já jsem to viděl, a je to, jako za mě je to Quentin Tarantino na kokainu. Je to... A nebo si nebo na to můžete jít normálně do kina. Je to ještě v kinech? Jo, jo. Jako v českých? Jo, jo. Třeba dneska v Cinestaru. Tak půjdem? Ne. Tak když bychom to stihli večer na 10, to je. No to jsme se mohli. Když se vole načneme ještě, když ale si vytáhnu ještě 2.12. Ale je to na Apple TV, máš pravdu, no. No tak aspoň něco. Tomu Apple Plus. Každopádně říkám, Quentin Tarantino na kokainu. A ta zápletka toho je, že ve vlaku se sejde několik nájemných vrahů, kteří se snaží bohužel navzájem zabít a budou po nějaký věci. Celý ten film se odehrává jenom ve vlaku, v takovém tom šikancenu japonském. A je tam jako, a je to protkaný jako fakt dobrýma hláškama, fórama. Fakt je to vtipný. A ty bojový sekvence jsou prostě jako John Wick. Vypni jako si to zvonění, to příště. Říkal jsi to, já nebo ne. A je to prostě fakt jako, je vidět, že jsou v tom strašný peníze na těch bojových scénách. Že fakt jako mláčíš, že to jsou fakt jako taneční sekvence. A fakt se u toho směješ. Takže choreografie. Směješ se u toho strašně tohle. A je to skvělý. Vypadá to dobře, jak jsem se hodil. Když to jde na Netflix, tak to nemůže být v kinech, ne? Může, tak on už je to dneska propojený, že jo. Oni dávají třeba, že tomu nechají první 3 týdny v kinech a pak to pustí. Ok, no takže jako, takže doporučuju Bullet Train. Dobrý, to je dobrý tip, protože to vypadá, jak jsem to hodil do Google, tak akční komedie, 2 hodiny 7 minut, i ten plakát vypadá dobře, odkazuje to na různé věci, mně se to líbí. A z těch screenshotů to vypadá, jakože to je hezky natočené. A to tam ještě hraje. Hezká barevnost, hezký světla, všechno. No tak jsou v tom peníze jako kráva, jako samozřejmě.
A to tam ještě hraje ten... To hraje tam Brad Pitt, takže tam musí být peníze. To se nemusí, Brad Pitt hraje v nějakých těch... Jako myslíš, že by to udělal zadara, jo? Ty vole, tak kdyby tomu věřil. Tak kdyby tomu věřil, tak asi jo. No. Ale nevím, kdo tam hraje, vole, neznám ty lidi vše. Ale znáš ty vole. Sandra Bullock. Jo, to tam hraje, to je pravda. Michael Shannon, toho znám. Ten Aaron Taylor Johnson tam hraje a to je mimochodem člověk, který je v současnosti údajně nejblíž k tomu stát se příštím Jamesem Bondem. Ryan Reynolds tam hraje. No, tak Ryan Reynolds tam hraje asi tolik, jako hraje Brad Pitt v Deadpoolu 2. Tak možná proto. Protože tam je ten for, protože Brad Pitt hraje, viděl Deadpool 2? Neviděl, protože jsem pustil jsem si asi 20 minut a vůbec mi to nebavilo. Tak to určitě nebyla zrovna ta vteřina, kde se objevil. Asi ne, no. A to je strašně vtipný cameo. A údajně to má být... Bude srát tyhle ty akční, jako teda tyhle ty komiksový jako akční filmy. Ty říkáš for? Říkám, ale zrovna Deadpool byla taková jako jednička, Deadpool jednička byla taková výjimka, která mě fakt jako bavila. Já jsem si říkal, to je prdel, je to násilný, je to prostě, a je to prdel. No, udělali dvojku. Dáš si k tomu, dáš si k tomu bazalku a jsi pohodně. Máš po zábavu postaráno. A udělali dvojku a už to není taková prdel. Není, no. Jak bývá. Je těžký, vole, navázat na něco. Teď bude Deadpool 3, že jo, kde bude hrát Hugh Jackman Wolverine. Protože komiksová láska mezi Deadpoolem a Wolverinem je jako velká. Každopádně třeba Thor, Life and Thunder je docela v pohodě. Jdi do prdele, jako jdi do prdele. Jdeme dál. Omlouvám se. Můžeme mluvit, zrušit tyhle filmy. Chtěl bych mluvit možná o hudbě, teda já nevím, ale už máme 40 minut v prdele, tak jestli se teda nedostaneme i k nějakým jiným věcem, než pojďme na jiný věc. A tohle se můžeme nechat na tom. Ano. Jsi říkal, že máš 3 prdele věcí, tak začneš, nebo já mám teda vytáhnout ze svých 3 zpráv něco? Já jsem si říkal, že to za stolik není, ale tak pro nás, Pražany, kam tě teda už jako milosrdně teda pasuju taky. Žiju tady většinu svého života, žiju v Praze. No, ale nebo moc. To bude tak půl na půl. Tak v Praze na Letné jsou instalované klimatické takže, hodiny. Takže mi říct, já mám 3 zprávy a ty jednu toho máš taky ty hajzle. Já jsem si řekl, že, já jsem vlastně si, že jich za stolik nemám. A nebo se mi nesynchronizují poznámky, ale řekl bych, že jo, protože jinak tady ty print screen mám. Tady. Je to tam. A to je dokonce tvůj tweet, podle mě. Nebo tvůj ten, že jsi to dával na Instagramu, ne? Já? Není to možný, tak jsem to zastavil. Ale máš tady, to se mi líbí. To tam víš, že to dával ČT, vole, no 24, vole, to dával. Jo, já jsem to lajkoval. Na záchranu planety zbývá méně než 7 let. Tolik času dělí svět od nezvratných klimatických změn. K těm dojde, pokud se výrazně nesníží celosvětová produkce skleníkových plynů. Pražanům to nově budou připomínat klimatické hodiny na Letné. Mám teď už ten stejný printský 24 z Instagramu. A máš tam moje srdíčko nebo nemáš? Nemám, mám tady Ondru Plešouna. A ještě tam možná bych nepoznám. To druhé Tomáš Frede a to poslední bude 7x3 podle mě. To jsi zde našel, kamaráde. Mimochodem 7x3 se plešatý. To víš, abych setil dobře, víš. Jednooký jsme si slepými králem. Mimochodem 7x3 teď vydal nový single videoklip. Jo. Ale nevím, kdo je teda Erika Rein, která tam featureuje. Není to ta pornoherečka, jak byla s těmi mluvou? Cože? To o tom se vyznáš ty, tohle tom. Jsi nevěděl? V Top Star, vole, magazínu našeho podcastu. Říkal někdo, kdo se minule přitáhl nějakou party na Malediváku, vole, kde Felix Slováček šňupal kokain klarinet. No a jaký to mělo úspěch? No, to asi jo. To byla ta, ne, jak právě chodila s tím Vémolou, on potom řekl, že s ním nic neměl a že to je jenom vyšňupaná pornoherečka, co jezdí po Praze, vyšňupaná na elektrokoloběžce a ona potom... Je to hudební. A ona potom začala sdílet... Ona potom začala sdílet ty hlasovky, co jí posílalo, což je nejvíc komický. To není ona. Tak ty víš, že ona má hlasovky a budeš říkat, že jsi nikdy neviděl. A jsou tam Carlosova oblíbená, Carlosova... To není ona. Dnes už kultovní hláška, k tomu jsem se chtěl dostat. Přijede Mouka? Mouka přijede v 10. A zajímavý a Karlo. Ale my jsme to tady minule nevysvětlili, co to znamená. Přijede Mouka? Asi nějaký pekař, to já nevím, co má rád Karel. On tvrdil, že to je pan Mouka. Jo, takhle. Když se optali teda, co to znamená. Tak jako. Takže nějaký pan Mouka přijel, mám přijet 10. Tak jako ty jako Kámo, kámoš. Ory, vole. Když přijdu, tak přijdu. Zajímavý, když už jsme u Karlose Vémole, je to, že asi za 4 týdny by měl mít titulový zápas v OKTAGONu, zápas s Patrikem Kinclem, který už se jednou odehrál. Karlos ho teda tak jako s bídou vyhrál, kdyby to bylo delší a teď dostal, asi je nemocný, je v nemocnici, údajně má nějaký zánět, antibiotika, takže myslím si, že údajně
největší český MMA zápas roku by vlastně se neměl dít. Na druhou stranu teďka v sobotu jsme mohli vidět jako titulový zápas v UFC Jirku Procházku s Gurujem Teixeirou, který bohužel zrušený. Přeju Jirkovi Procházkovi brzký uzdravení a vítězství. Neskutečný. On už se to naučil i říkat na tom Instagramu, protože on jak měl nejdřív ten Instagram český, pak vyhrál tu UFCčko a měl tam strašně moc lidí. A teď on neuměl moc dobře tu angličtinu, takže vždycky řekl něco jako I will be good. The training was perfect. Vítězství. A pak to tam řekl a asi mu lidi psali, že mu nerozumějí. Tak teď už to jako dotáh a říká to v té angličtině a říká vždycky mastery. Jako vítězství říká mastery. No tak to byla taková odbočka k sportu. Dobře, já když, protože já jsem se koukal. No pojďme se bavit o těch klimatických hodinách hlavně. Dobře. Pokud nevěříte v tohleto, jako třeba Václav Klaus straší a jeho kultovní knížka Modrá nikoliv zelená planeta, a tak dědek může místo toho, aby jel nakupovat jogurty do Kauflandu, se podívat na lednou a podívat se. Je to strašný. 7 let a tahle planeta bude v hajzlu. A lidi místo, aby se o ní starali, tak si tady dělají děti. Navážíš na něco? Ne. Dobře, no. Já jsem na to chtěl nějak navázat a teď jsme... To jsem zvědav. Mimochodem, to s tím trošku taky souvisí. 2,5 tisíce mrtvých tuleňů vyplavila voda na břehu Kaspického moře, na jihu Ruska. To musí být něco strašného. Pravděpodobně si myslím, že za to může únik zemního plynu. Takže zase Rusáci pod vodou. Nějaký ten vod. Zase dělali nějakou vole. Tak jenom, že už jako, že vlastně jenom tak. No je to v koně, je to v prdele. Prostě. Jo a vlastně pak jsem tam měl zprávu, tyvo, a to, a teď jdu z paměti, jo, protože nevím, jestli to jsem to tady měl minule nebo dneska, ale že se zpomalilo se, jak se mu říká, odlesňování amazonského pralesa? Nevím, jestli odlesňování, jako kácení, jako prostě, kácení, no. Jako kvůli těm covidu a takhle? Já si myslím, že to je spíš daný cenou no, za naftu, že jo. Takže se kácí víc nebo míň? No míň. No, tak to je dobře. Míň, ale ne kvůli tomu, jakože by byly jako hodný, ale že jsou asi drahý pohonné hmoty. Tak stačí, ty vole, jako čím míň se bude kácet, jako pořád píš, co vole, Amazonka, prostě plíce planety se tomu neříká. Plíce planety se tomu neříká, jen tak z prdele. No, poprvé od roku 2019 to kleslo, no. Tak to je hezký, ať to klesá víc a víc. Blablabla. Amazonský prales v Brazílii ztratil zhruba 11 600 km čtvereční plochy, což je zhruba rozloha Prahy a středočeského kraje dohromady. Ale jenom jakoby v tomhletom administrativním roce, který končil v červenci. To by zajímalo, tyvo, jak to, kolik má amazonský teda prales kilometrů? Milion. Čtvereční. Jak to je obrovský, ty vole. Ježiš, to je celý velký kontinent, vole. To je větší než Evropa, že? Jo. No se jo, nebo tam nevím, jestli je to třeba přímo to toho pralesa, nebo je to prostě, tak já zatím podívám na rozlohu Evropy, teda samozřejmě už teď vím, že jsem prohrál, ale mohl bych to hecnout. Třeba ne, Kongo Jungle, vole. Co to znamená? Má 5,5 milionu čtverečních kilometrů. Tak Evropa má 10,5 milionu kilometrů. Tak je to půlka Evropy, což tak to není, což není málo, ale. Dobrý. Mimochodem, když už jsme u těch rozloh, myslíš si, že je větší Zlín nebo Barcelona? To už jsme tady říkali, já jsem říkal, že Zlín. No vyhrál bys. Protože to je jasný, že to je chyták. Tak ono, když já tady piju, vole, nějakou tyhle stůl, vole, gelotínu, vole. Ty jsi vypil zatím půlku toho piva. No, už jsem měl celý grok. Tak ono, tak se napij, ty mi s tím vůbec nepomáháš. Já jsem to, že napil taky to svoje. No, tak, já jsem myslel, že nám na oba naleješ to stejný, jakože budeme pít oba to stejný, ne? Že nám naleješ každému jiný. Víš, tak já jsem nevěděl, a už tam takový Karel Větrovec, ty vole. To nejhorší, když pijem oba, návím si tohle. Je, tak já leju a ty mluv. Jo, dobře, ale mě to nalej. Já leju a ty mluv, ty vole, děkuju moc. To si vypiješ tohle. To si vypiju, no. Prosím tě, minule jsme to tady řešili, korunovační klenoty. Mám tam vracet ty lahve zpátky, nebo je mám nechat venku? Pak tu... Dávej to do toho, ať nemáme bordel v tom. Pak vyhodíme celou tu do toho. A to pak budeš se vytřídit, že? No tak ale půjdu, tak to odnosu v té krabici, jenom ji otevřu, nahážu to do skla a papírovou krabici. Čekaj, hodím vratný, do papíru. Jsou vratný, možná na tom vyděláš ty asi 12 korun, když to půjdeš v rátě. Nejsou tyhle. Jak to, že nejde normálně půl litrová sklenice? No ale není to normální lahev podle mě. Tady to máš vole ten znak, ne, tohle se znamená recyklace podle mě. No ale tak to zkus odnes do Lidlu, jestli to máme ten automat. Žer kurva! On to bere nějaký určitý značky totiž. A tohle má podle mě jiný tvar.
České korunovační klenoty budou vystaveny 17. až 21. ledna. Což znamená, že to Miloš ještě chce stihnout. No to je jako pokud to... Jak jsme se o tom minule bavili, že jo? Pokud to už je teďka v tuhle chvíli, to tak už to stihne. Druhá věc, která v té zprávě je trošku díl, kdyby si víc scrolloval, tak je to, že korunovační klenoty nebudou vystavené na tom samém místě jako vždycky. Ale Vratislav Mlynář k tomu měl tiskovku a řekl, že to bude na novém a velmi exkluzivním místě. Jsem zvědavý, jestli tím nemyslel třeba penzion v Osvětimanech. Počkej, tady mám napsaný, že budou netradičně si jen budou moct lidé prohlédnout ve svatovícké katedrále, kde byly na voze vystavený v roce 95. Takže už se to ví, jo. Protože já když jsem četl nějakou první... No, tohle je zpráva podle mě z dneška nebo z včerejška. Aha, tak to máš, tak máš ty nový zprávy, no. Tak tím pádem, jo, že ve svatovícké katedrále nejsou schody, takže dědek může dojet. Vestavena bude i ve svatováclavské kapli katedrály i lebka svatého Václava. No to je ale, vole, ten závoj jenom. Já jsem to viděl. Jaký závoj? Já jsem to viděl v Letohradu. No a ono je to přikrytý tím závojem, takže nic nevidíš. Ty vidíš, jako to je jako šutr přikrytý tím, to není jako normálně lebka. No tak lebka. Asi by se to rozpadlo, ne? Ty kurva, ty to starý, ty vole, taky... Ne, to je lebka přikrytá záclonou nějakou krajkovou. 700 let, nebo... Ty fakt nic nevidíš, to je zatavený v boxu, vole. Já jsem to viděl. Já se tam půjdu podívat. Ty se tam tak budeš třeba zhyneš v té frontě, já jsem si koupil nový foťák, já se tam půjdu podívat. To byl ten, jak jsem měl malcenecký besed. Jo, ale to jsem ho měl asi hodinu. Tak to jsem... A já jsem se tě na to 4x ptal tam, třeba si pamatuju. Jo, a já jsem ti udělal fotku s Jirkou a pak jsem... Jí smazal. Pak jsem všechny ty fotky, udělal jsem spoustu hezkých fotek a pak jsem je všechny omylem smazal, jak jsem si jenom měl. Jako fakt? Jo, asi v 11. Ty vole, tak to je skvělý. A hlavně já jsem se neměl paměťovou kartu, že mu tam vešlo jen 8 fotek. Takže si vždycky půjde, kurva, tady moc pěkná. No a smazal jsem jí, přesně tak. To je dobrý zase. Takže ta fotka moje s Jirkou nebyla tak pěkná? Ne, to byla první fotka, kterou jsem vyfotil na ten foťák. Ty vole, tak my spolu, takovou hezkou fotku jsme spolu. A byla tmavá a byla rozmazená. Jirko, musíme na pivo, aby jsme se znovu mohli fotit. To se nebojím, že by se nestalo. Myslím, že fotek už je dost. Já mám fotku od Marka Rejnohe, takovou, že tak jako zamilovaně koukám na někoho na baru a pak, když jsem nad tím přemýšlel a vizualizoval jsem si takhle ten prostor, tak jsem si furt říkal, kurva, na koho já jsem už a úplně takový jako láskyplý výraz, jsem si říkal, kurva, na koho jsem tam mohl takhle koukat a pak mi došlo, že přesně v tom je ten, byl ten výčep, takže já jsem se takhle díval na někoho, já takhle se tam takhle úplně rozplýval nad tím, jak mi frér dělal tu plzínku. Tak ty jsi měl pásku taky. Ale. A vždycky jsem říkal, dej mi to do toho skla s ouškem. No, nemáme, máme jenom malý. No tak do toho normálního. To jsou ty vysoký. No, nenávidím, strašně nerad stoupil. Je to divný, no. Tyhle jsou ještě v pohodě, protože má jako široký to, tam to má takový. Jako... No tohle nějaká IKEA, ale to je jedno. No, to je jako v pohodě. Myslím tě, za nemanželský sex můžeš až na rok do vězení. To já ne. No, v Indonésii to schválili. No. Ale je to přijde, to jako docela vtipný, protože ono to platí i pro turisty. No jasně, a to je ve spoustě jako jiných zemí. Jo, jakože to mě jako fascinuje, jakože pro turisty. To je běžný, jako tohle? No tak musíš to dělat, vole, potichu, vole, a nenápadně. Počkej, a platí to, jako, myslíš, že to platí, jako když... No nikdo tě u toho musí nachytat. Počkej, když chceš mi říct, že tam půjdeš s přítelkyní a nejste manželé a budete prcat. A nikdo tě chytne. Tak vás zavřou. No ne, zavřou tě, ale dostaneš pokutu. Ty krávo. To je debilní, ne? A tohle je běžný, jako chápal bych, kdyby si chtěl oprcat nějakou jako místní, tak to chápu, že by bylo jako problém. Že tu už se do toho vměšuješ, ale takhle? Když si tam přivezeš svojí? Jakože v Indonésii nejsou šlapky, si myslíš? Nejde o šlapky, tak tam někoho zbalíš, zamiluješ se, jako, proč musíš být hnedka takhle, ty vole, zprostek. Jak co je na to špatný, zamiluješ špatný, se při západ. To je normální, ty vole, zaměstnání, vole. Krásná, co tady demonizuješ, ty vole, prostituci, vole. Krásná žen, těžký, žena nebo vole, muž poběží. A krásná žena nebo muž nemůžou poběží být při prostě západu slunce, ty vole. Štětci, ty vole. To je normálně práce, jako každá jiná, ty vole, si můžeš zamilovat. Stane se to, chytnou vás, ty vole. No, a jdeš prostě normálně na trala. Tak já se do zemí, kde je ty vole humidity, ty vole 75%, se jako nechystám, vole. Se prostě dvakrát nadechnu a dostanu infarkt a budu se potit, vole. Je pravda, že ty bys tam možná ne to. Umřel bych. Se tomu ani nedostal. Až takhle budeme ostrý. Okay. Jednou, vole, tady jeden rum a jedno pivo, co to s tebe dělá, vole. Už budeš takový. Se slíknul, už bys byl zadechaný. Kde je Linda Bartošová, vole? Kde je Linda Bartošová? To nevím, ta by ale... ti řekla, vole, jak je těžký být krásný, vole. To nevím, ale
Míla Rozner dostal podmínku půlroční. Míla Rozner, ať ho zavřou. Ne, dostal půlroční podmínku, že ho nezavřou. Ale když si něco provede, tak ho zavřou. A když on nebude blbej, to úplně neškodný. Stačí, aby srazil, ty vole, nevím, kočku. Vole. A to on je hloupý člověk, to úplně neškodný jako člověk. Ale když už jsi u hloupých a neškodných lidí, a teda dostanu se k tomu nejdřív, budu mluvit o hloupém a velmi škodným člověku. To je Andrej Babiš, jak oznámil to, že nebude chodit do žádných debat, protože na to nemá čas. Tak si uvědomil, že by něco měl udělat. A tak pojede vlastní talk show po krajích. A víš, kdo ji bude moderovat? Kdo je tak hloupej, blbej a zároveň je v Anofertu tak zalezlej a hodí se do toho, má tu historii? Jako, nikdo mi jako nenapadne, až to řekneš, tak, to, tak budu říkat, proč mi to nenapadlo. Je to moderátor Meduzy? Aleš Juchelka. Je to tak. To je paráda. Tak, takzvaná, jak jsem to říkal, mořská kráva. Mořská kráva, vole. Jak jsem to tady, vole, před třema dílama se snažil, ty vole, vysvětlit, vole. No, tak tenhle ten člověk, jako tam už chybí fakt jenom ten Richie s kytarou, podle mě. Jako, že by to mohli normálně po důchodácích. Jak víš, že tam nebude? To je právě normálně po důchodácích, normálně. Juchelka by jako uváděl, teď by tomu Andrejovi dal takový dvě, tři, takový ty líbivý otázky, jako Andrej, řekněte nám, co dobrého jste všechno udělal pro lidi. Jo. Já pořád něco dělám pro lidi dobrého. Ještě by začal a do toho by tam najednou. Srdce mé proletí světem. Srdce mé proletí s Agrofertem. A jel by normálně Richie vzadu na kytaru. Mně to celý dává smysl. Jako. To je strašný. To je život, který žijem, vole. Tohle to je fakt strašný. Já jsem chtěl... A blížíme se už necelých 30 dní do voleb. No to je taky, ale už ty vole, to už to řešíme, vole. Už se nám volby serou i do našeho podcastu, protože příští díl tady nemůžeme natáčet. Já jsem chtěl dělat. Když půjštět Richarda Krejče? To ti někdo volá, nebo si půjštět? Haló, tady Meduza, a.k.a. Andrej Babiš. Jo. Ten to musí taky povedat tenhle ten týden, vole, jak říkal, vole. A počkej, on vařil, ne? On vařil nějakou vánočku, nebo něco? On má přece... Na to, že teda nemá čas, tak já nevím. Ne, on má hlavně tu kampaň, na který je dělaný, že dělá pro lidi, všechno maká pro lidi. A pak, když se schvaluje rozpočet, tak je doma a dělá vánočku, což je super. Tím pádem, ten frér nechodí do práce, do který... Lidi ho zvolili do práce. On nemá žádný výbor, nikam nechodí, nic nedělá. A když má v něčem hlasovat o tak důležitém zákonu jako rozpočet, tak je doma a dělá si kampaň a peče vánočku. To nejlepší je, když máš trošku očko na detail a podíváš se na ty spotřebiče, který má doma, no. Tak za to by ty vole, jak se furt říká, jako, proč se nepomáhá, vole, samoživitelkám, proč se nepomáhá. Já si myslím, že za tu jeho kuchyň, ty vole, bys vybavil ty vole, třeba jako 4 jako vesnice, klidně, jako úplně v pohodě. Nějakou, jako, to je pecka gilotína, viď? To ti normálně setne, to ti setne hlavu, vole. Ale tohle to druhý, je dobrý, ne? Je, to je v pohodě. To je dobrý, třeba. A tohle teda... Je to gilotína. To ti ještě pěkně zbyt. Máš tam o hlavu kratší, ty vole. No, takže tak. A o jazyk, tak. Takže tak, na druhou stranu pečení je teďka v kurzu i Danuše Nerudová, teďka začala píct. Dokonce, nevím, jestli schválně, ale jednu várku spálila, což ukázala na Instagramu, že jako... Ale ta lidskost, tu lidskou tvář. Je to, tak jsem to... Všichni děláme chyby. Přesně, je to tak. Takže tak, takže jako v kampani je teďka pečící. Co ty víš? Ty bys vlastně mohl vidět, co generál? Peče něco? Já jsem se to nebo má napečenou? Já nevím, já se s ním uvidím v úterý a... No my nemůžeme točit. A to my kvůli tomu nemůžeme točit, takže nevíme, kdy budeme točit vlastně. Já jsem říkal, že bychom mohli říct, ať jsem k nám. Bych se ho na něco zeptal. Můžeme se ho zeptat, no, ale... Bych se ho na něco zeptal. Zeptal. Na co bys se ho zeptal? Jestli mě vezme nahrát, až tam bude. Jako na prohlídku, nebo maximálně tak. Až takhle, jakože nemám na to, vole, mít nějakou funkci, no? Ale tak zase, když to zvládnul vrátě, vole, tak... Ty vole, tohle... a jak, ale myslím, že... si k tomu ještě dělal, vole. Myslím, že horší bys byl nemohl. Sjezdovku, penzion, fotbalový klub, do toho, tohle, ten toho stíhal, vole, to nebude náročná práce. Ty krávo, ty... Ještě lesy v Lánech, ty vole, na tom se dá, ty vole, jako, když jsi šikovnej, vole. Já teda... A to já moc šikovnej, spíš jsem línej, takže toho nezvládnu tolik jako vrátě, ale hrábneš se. Hele, a když už se blížíme ke konci, jak to vidíš jako reálně? Jak to vidím jako... Jako, teď vážně, jako myslíš, kdo si myslíš, že vyhraje? Myslím si, že vyhraje generál Petr Pavel. Já si to taky myslím. Ale nemáš trošku strach, že by to ten Bába mohl vyhrát? Nemám. Já taky ne, ale
mám ve svém okolí pár lidí, kteří jako mají to tak. Není to možný. Není to možný. Ten Miloš Zeman byl přece jenom jako člověk, který ho chtěli i ty křupa, i ty největší dezoláti. Takhle, ty křupa, aspoň, byl aspoň Čech, byli, že aspoň prostě byl Čech. Tohle. Ale tohle jsou lidi, protože on je proti ním, protože on je pro Evropskou unii, že jo, to vždycky říkal. On jim tady udělal to očkování, to všechno bylo, že jo, za Babiše. On udělal ten Green Deal a tyhle věci a tomu tyhle lidi prostě nikdy neodpustí. Že vlastně ty věci, za které my bychom ho teoreticky mohli jako třeba pochválit, jako je ten Green Deal, jako je ta cesta do Evropy, tohle to očkování, tyhle si věci, za které bys ho i jako pochválil, jako Andrej, tohle si úplně neskurvil, tak tenhle ten typ lidí ho za to jako nenávidí. Já si teda trošku obávám, že stejně tak jako my ho za to nechválíme, tak myslím si, že tyhle lidi na to zapomenou a pamatujou si spíš to, že přidal pěti litr důchodcům. A to jako kampaň nekončí do té doby, to ještě bude tolikrát že vlastně vochcel ten systém. Tohle ještě bude tolikrát zmínit. Mimochodem chci zmínit nově založenou webovou stránku www.babišovizločiny.cz. Cože? Babišovi zločiny. To existuje. CZ. Teď je to nový jako nový web a tam je to pěkně, kdyby někdo zapomněl, selektivní paměť, tak tam je to pěkně jako udělaný. Takže si myslím. Na druhou stranu je pravda, že tím, že vlastně Agrofert a jeho dceřiný firmy zaměstnávají asi 120 tisíc lidí nebo kolik, tak to už máš potom jako, ten základ je jasný, že? Protože když jdeš pracovat třeba do Penamu nebo do Kosteleckých, tak tam máš u pracovní smlouvy máš okamžitě jako podepisuji, že budu celý život hlasovat pouze pro ano Andreje Babiše. A stejně tak celá rodina musí volit? Ty vole, já si myslím, že mladý Babiš asi nevolí, ne? Za prvý je ve Švýcarsku. Nemyslím Babiše, ale myslím zaměstnanců Babiše. A jsou většinou jako lidi, kteří já nevím. Tak teď bude ticho, protože si děláš stoličku. Musíš děláš ten B-reel? B-reel. Jako Danuše. Ty vole. Krásně se to povedlo. Ach jo. No, ale co, tak počkej, tak my jsme na konci, ty vole. Danuši třeba bude volit náš jedním z nás milovaný, druhým proklínaný Radovan Vávra. A i o něm budeme mluvit dnes v backstage. Ano, tam mám to tady taky, k tomu jsme se nedostali. Máme tady i trošku... To, Aneb, jak člověk nezvládá svou slávu? Mám tady zase něco z leteckého průmyslu. Moje nová oblíbená tématika po stíhačkách. Je to tak. A mám tady pozor, dost často tady mluvíme o Elonu Muskovi, že to je blázen. To je dobrý blázen. Ale přesně, je to dobrý blázen a teď něco zase do něčeho se pouští a to je teda hodně kontroverzní. Tak můžeme otázka ještě... A tak on zase pouští z velké věci, jestli to dopadne. Jak se k tomu postavíme. Mimochodem, můžeme se bavit o tom káněti. To je taky velký pál. Tak to já nevím. Tak to, si... to nevíš. No tak to si řekneme. Počkej, tak to já jenom nakousnu. Kanye West řekl u toho plešatýho, jak se jmenuje, Joe Rogan, tak no, to taky debil, u něj v podcastu řekl, že jako obdivuje Adolfa Hitlera. Jo, tohle, to jsem nějak zahlíd, ale vlastně byl jsem línej hledat v tom nějaký detaily, protože... Nejsou detaily. Já myslím, že to bude mít nějakou... Ne, já jsem na to koukal, já jsem se to pustil kvůli tomu. Tak jsem se to pustil, abych věděl, jestli v tom nějaký detaily jsou nebo nejsou. A chtěli byste vědět, jestli v tom nějaký detaily nejsou, můžete se podívat do backstage herohera.co/2tv. Dneska jsem s tím ani tolik neoxidoval. Každopádně děkujeme. Ono tam ještě jednou na konci. Děkujeme vám všem, kteří jste dneska koukali, případně poslouchali. První prosincový, jeden z posledních podcastů našich tohle z toho roku. Chystáme, jak už lidé, kteří jsou v backstage vědí, tak vědí, co chystáme. Ano, tak už máme zase nový informace. To vymyslíme. To už je skoro vymyšlený vlastně. No, tak jako nebudem to říkat. Už jenom termín se hledí. Už jenom hledíme. To je zase, ty neříkej to teďka. Já to neříkám. A nebo můžeš, chtěl bys taky vědět, o čem mluvíme. Tak pojďte za námi do backstage. herohero.co/2tv. Budeme pokračovat v pivním kalendáři od Mordíře. A jako mám trošku strach, ty vole, jako kam se... Jako chápu, já teď, jak jsme se vyměnili ty piva, tak už chápu, proč to tak zmohlo. Jako ta jednička nebyla šťastná, ty byla úplně losovačka na začátek. Místo toho, aby jsme na to nakopli, tak... On jako ten den je celý prokletý. Dneska? Ne, první prosinec. No. A proč? Protoč, je to prostě tak. A co ještě? Máme toho spoustu. Co ještě, jdeme do backstage? Spoustu dalších zajímavých informací, pokud byste chtěli vidět, kolik piv vypijeme a jaký bude dál v adventním kalendáři, kolik toho stihneme vypít a jestli Vegy stihne vánoční večírek. Samozřejmě stihnu vánoční večírek, máme dobrý čas dneska. Super, no tak tím pádem, ale už jako teď to ty lidi nezaplatí.
Ale máme dobrý čas, vánoční večírek začíná až pro mě za nějaký 2,5 hodiny. To jsou krásné 2 hodiny ještě backstage s náma. Pouze za 5 euro. A já jdu zítra do rádia, tak bych rád šel domů jako ne úplně na mrtku. Pozdě. A s tímto se s vámi loučíme, těšíme se opět za týden. Bych řekl, že si mě můžete zítra naladit, ale tohle vůbec nebude. V tuhle chvíli, kdy na tohle koukáte nebo to posloucháte, tak už víte, že jsem šel do rádia trošku unavenější. A navíc já to nestihnu tak rychle vydat. No to já vím, právě proto to říkám. Dobře. Že v tuhle chvíli už to nemusím ani anonsovat. A už to ukončíme? Pardon, no mluvím. Já se vždycky stažím nějaký konec. Je to těžký. Gilotina. Dneska je to gilotina. Cože? Dneska je to gilotina. Tak čau. Pokud chcete podpořit náš podcast a získat tak exkluzivní přístup k naší pravidelné prodloužené backstage a dalšímu bonusovému obsahu, běžte na herohero.co/v+2tv. Děkujeme.